Hlasoval jsi. Golden Joystick Awards. OK, dobře. Akorát já jsem tady tenhle ten rok... jako asi je to lepší než minulej rok, no. Taká. Nejlepší storytelling. Tohle jsem nehrál. Tohle absolutně nemá žádný storytelling. Jako, jo, From Software jsou skvělý, ale storytelling, nevím, jestli úplně je jejich silná stránka. Star Wars Jedi Survivor, ten byl trošičku zastíněný tím, že vůbec nefungoval. Ale jako objektivně to hodíme Baldur's Gate, jako nehrál jsem ho nikdy, ale všichni to opivovali, to byli úplně vystříkaní. Nejlepší multiplayerová hra. Exoprimal, nevím co to je, Weaver Here Expeditions The Friendship. To ani nevím, že existuje. Remnant 2. Mortal Kombat 1. Hele, já dám Diablo 4, sorry. Oni si lidi strašně zvykli to Diablo hejtit. Jo! Diablo 4 je dobrá hra, nejste mě. Ty jste si to všichni vychvalovali, když to vyšlo. Všichni z toho byli vystříkaní. Až potom, co všichni na to měli 100 hodin, ty vole. Tak najednou to začali hejtit, protože wow, ty vole, hra mě nebaví po tom, co na ní mám 100 hodin, ne asi. Přesně, Diablo 2 mnohem better. Hele, kámo, hrál jsem Diablo 2 Resurrected, dostal jsem se snad až na 90. level, kompletně celý hell jsem vyčistil, dal jsem Uber Diabla, dal jsem úplně všechno. A říkám ti, že ta 4 mě bavila víc. Hrál to Elon, stojí to za hovno, to je skvělý argument. Ale myslete si, co chcete, možná ten Remnant 2 je objektivně lepší, ale já jsem ho nehrál, já jsem si nejvíc užil Diablo 4. OK, dneska jsem zrovna tu hru hrál a říkal jsem si, že to je úplně v pohodě, teďka bude vycházet druhá sezóna, všechno, co s tím měli lidi problém, tak spravili. Lies of P, Viewfinder, co je to? Best Visual Design. OK, Hi-Fi Rush, to je kreslený Street Fighter Baldur's Gate 3. Jako nejlepší vizuální design Baldur's Gate 3, nalíme si čistýho vína, je to prostě dračí doupě, je to prostě Dungeons and Dragons. Jo, což jako takový vizuální design má spousta her předtím i v tomto roce. A hlavně, když se na tu hru kouknu, tak mi to hodně připomíná Divinity Original Sin 2. Starfield to je prostě NASA, jak se tomu říkají, NASA punk. Všechno vypadá, jak kdyby všechno designovala NASA v té hře. Jak kdyby se design astronautských skafandrů nikdy nezměnil od dnešního roku. Street Fighter byl pěkný, ale myslím si, že největší vizuální design je Lies of P, to je za mě nejvíc originální. I když jsem tu hru nikdy nehrál, tak prostě steampunkově založený Pinocchio, to si prostě zaslouží nominaci. Indie game, Cocoon, Viewfinder, Sea of Stars, Dave the Diver, Pizza Tower, OK, neznám ani jednu věc z toho. Jako na indie hry už nebyl vůbec čas. Ale jediná věc, o který jsem slyšel samou chválu, tak je Dave the Diver. Mně se... Publisher Mint Rocket. Jasně. Proč nenapíšou, že publisher je Nexon? Dave the Diver je cool, no je, no. A oni si hrajou, jak jsou nezávislý studio, ale vlastně je Nexon. Takže takhle to budeme hrát, jo. Opustili je asi. Jestli je opustili, tak si moji cenu zaslouží asi, no. Dobře. Tak Dave the Diver. Dělali to Korejci, no udělali, a Nexon je taky korejský, že jo. Nejlepší Still Playing Ever, takže nejlepší hra, která byla vydána dřív, ale udržela si svoji relevanci. No Man's Sky je tady vždycky. Genshin Impact nejnákladnější hra, GTA Online, Fortnite, Call of Duty, Naraka Blade Point. Naraka Blade Point je furt hranej, to neumřelo. Já vím, že to teďka nedávno přešlo na free to play. To co? 200 tisíc lidí! Od té doby, co to free to play, tak to žije. To už je 3 měsíce skoro a ta player base skoro vůbec neupadla. To mě docela protože je to Battle Royale přesně takový, jaký bych chtěl. Prostě je to něco, jako kdyby si vzal Fortnite a spojil to s For Honor. Že tam fakt jako hodně seká, akorát je prostě že to je zase ten... ta Čína, vole! To je čínský! Mně se to tak nelíbí, strašně. The Sims 4, to furt někdo hraje. Valorant, Warframe, Apex Legends, Dota, to je subjektivní, jo, jako, chápu, že se to některým lidem líbí, mně se to nelíbí. Není co přesně se mi na tom nelíbí, ale nelíbí se mi to asi to, že tam nejsou žádní rytíři, no. Čekaj, kde je lolko? Tam není lolko? Už tam není lolko? Lolko už se nehraje. Tím zlatým joystickům jebe asi ne. Hlavně, že tam je Warframe, hlavně, že tam je The Sims. Hlavně, že tam je Dota, to je podplacený od Gabena, tak mu to hodím. Jako GTA Online si to nezaslouží. GTA Online si to nezaslouží,
jediný důvod, proč je GTA Online furt relevantní, tak jsou fanoušci roleplaye, jo, kterým se ještě snažil Take-Two házet klacky pod nohy. Takže ti si za žádný ocenění nezaslouží. Fortnite, no. Já nevím, čemu to dát, ani z tohohle nehraju. Já absolutně nic z tohohle nehraju. Valorant, a to říkám jako ambasádor Riotu, mi přijde absolutně neoriginální, basically vzali CSko a hodili tam abilitky z LoLka a tím to kompletně hasne, jinak je to úplně ta samá hra, ale to prostě dá CSku stačí. Vezmeš hru, kterou 15 let nikdo neinovoval a ty ji inovuješ, wow! Často hodit CSku. CSko 2, jo. Jo, CSku po 20 letech zlepšili grafiku. A granáty můžou odpálit smoke. A ten smoke může mít modrou barvu! Oh, what? Ale zase No Man's Sky se mi to nechce hodit, já si myslím, že No Man's Sky už ty vole má takovýhle chcen tak 6. Dáme to, ale já nevím, jestli se o to starají. Já vím, že se starají o Genshin, dám tam Genshin. Nejradši bych to skipnul. Studio roku, CD Projekt Red se svým datadiskem a basically No Man's Skyování cyberpunku, že tu hru dodělali, fixnuli, takže teďka všichni opěvujou, zase jsou hrdinové. Cyberpunk je nejlepší hra na světě. To ani nevím, kdo je. Larian Studios. Tak Larian, ty vole, ten to zabil víc s Baldur's Gatem. Takže já to dávám Larianům. Podle mě, jako, já vím, že Cyberpunk prostě je taky dost dospělej a nebojí se toho, ale v kolika fantasy hrách se ti může stát, že kopneš veverku a rozhodne se ti o strom, ty p***o. Nebo prostě otevřeš dveře a uvidíš prostě trola, jak šuká s goblinem. A nebo že můžeš šoustat s medvědem, protože je to druid v medvědí formě. To si prostě zaslouží nominaci, taková odvaha. Elder Scrolls Necrom, to ani nevím, že je expansion. Golden Idol Mysteries, The Spider of Lanka, Lemurian Vampire, Dead Cells, Return to Castlevania. No tak to si zaslouží Phantom Liberty 100%. Nejlepší audio. Neznám. Tohle jsem rád, to bylo dobrý. Tady tohle si nepamatuju, že by tam bylo nějaký audio vůbec. Hi-Fi Rush je, co jsem pochopil, hra, která je založená na audio, ale to by nemělo znamenat plusový body a tohle jsem nehrál. Hele, za mě Final Fantasy, ty vole. Jako ta hudba tam, to je úplně mega. Takže já to mnu určitě Final Fantasy. Nejlepší herní komunita. Dreams. To furt existuje. Dreams je vlastně na PlayStationu něco jako herní engine, akorát místo toho, aby si toho seděl a cvakal, tak prostě vezmeš ty štangle, co to má, ten PlayStation, jak se tomu říká, PlayStation Move, a prostě to tam tvoříš, jako kdyby si tvořil rukama. Jako intuitivní, akorát samozřejmě nemůžeš tomu dělat tolik věcí. Já bych to asi hodil Final Fantasy. Jako je pravda, že teďka jsme byli v dungeonu s myškou 2 dny zpátky a v moment, co jsme tam vlezli, tak ty lidi, se kterými nás to mečnulo, tak nepozdravili! Normálně si dovolili tam vlíz s náma a svoje soudruhy nepozdravili, nenapsali jim ahoj do chatu. My jsme taky teda nepozdravili, jo, ale vždycky jako když jsme někam vlezli do nějakého dungeonu a mečnulo nás to s nějakýma hráčema, tak vždycky tam zdravili, jo. A to je jako ukázka toho, proč je ta Final Fantasy komunita tak strašně fajn, takže já bych to hodil Final Fantasy. Aby se ve Vermintide 2 nestalo. Legends of Z, jo, jakoby jakýkoliv Nintendo komunitě bych asi to nedal, no. Baldur's Gate 3, to je prostě jenom komunita kolem hry, která je absolutně skvělá, takže jasný, že tam budou jenom pozitivní dojmy, já to hodím Final Fantasy. Tak, PC hra roku. Čia! Baldur's Gate 3 jde... Ne, dělám si p***l. To bych si nedovolil. Samozřejmě, Baldur's Gate 3. Sice Diablo 4, na to mám 200 hodin, na Baldur's Gate ani minutu, ale jak to, že Final Fantasy nebyla hra roku nominovaná? Ha? Jak to? Aha! Protože neudělali PC verzi, šulíni! PlayStation hra roku. Final Fantasy Street Fighter 6, ten byl hodně vychvalovaný. Humanity. Resident Evil 4. Ten byl fajn. Armored Core 6, Fires of Rubicon, From Software to opět dokázal, to je docela hustá konkurence, ty vole. Ale hodím to Final Fantasy 16. Nejlepší Nintendo hra. Metroid Prime Remastered, what? To ani nevím, že se děje.
Octopath Traveler 2, ten by se mi líbil nejvíc, ale objektivně to je Zelda. Xbox hra roku, Starfield, OK, jediná hra, co jsem z toho hrál a zaujala mě, tak byl ten Dead Space remake. Dead Space ukázal, jak má vypadat remake videohry. Je teda blbý, že jsem neviděl tady tyhle ty indie hry, třeba měly mnohem lepší message, než prostě jenom předělaná videohra prodaná znova, ale objektivně Dead Space byl fakt dobrá hra. Nejlepší VR hra, Horizon Call of the Mountain, to jsem hrál, to bylo hodně zajímavý. A tím to u mě hasne. Takže já bych dal tohle, to mělo to fakt pěknou grafiku s tím PSVRkem 2. Aha, nejlepší herní hardware, PSVR 2. Samsung 920 Pro, Turtle Beach Stealth Pro headset. Nitro Deck. To je jako, to je prostě jenom handheld, do kterého zasuneš ten Switch. OK, máme to PlayStation VR 2. Nejlepší herní trailer. Tak to nevím, můžu se na to kouknout. Aaaaaa! Můžu se vrátit zpátky? Já jsem myslel, že když na to kliknu, tak se mi tam hodí trailer. OK, tohle je asi výběr, komunitní výběr. Nejchtěnější hra. Stalker 2 Srdce Černobylu. To měli nějací lidi v přednostním přístupu a říkali, že se jim to moc nelíbí. Death Stranding 2, to je jasný, Kojimbo. Ark 2, o tom se dlouho nic neslyšeli. Já můžu vybrat 3 hry. Okay. Warhammer Age of Sigmar, Realms of Ruin. Final Fantasy 7 Rebirth, Black Myth Wukong, to je ta čínská hra, která vypadala dobře, když jsme ji viděli poprvé, ale dneska už vypadá jako na stejném levelu. Fable bych taky chtěl, remakenutý, a on jich je hodně. Neodložili tady tuhle tu hru, protože vypadala těsně. Ken 8, Star Wars Outlaws, ty vole, ten, jako tahle ta hra vypadala, že Ubisoft konečně zabral. Frostpunk 2 bude taky super. Líbí se mi to zasazení, Frostpunk 2 se bude odehrávat strašně dlouho po té jedničce, takže jakože už jste porazili tu zimu, ale teďka tam budeš řešit vlastně to, že ti lidi se mezi sebou začínají nenávidět. Chcete po jedničce, jo. Já si myslím, že to bude strašně aktuální, že to bude strašně relatable, protože dnešní společnosti taky máš úplně strašný rozkol, že fakt jako je to 50-50. Polovina lidí si je liberální, polovina lidí je konzervativní, furt se to hádá, furt se to bije. Vampire The Masquerade, Bloodlines 2, Pacific, jo, to je všechno, OK, tak já to mrdnu Outlaws, abych byl objektivní a ještě jeden osobní pick si dám. Na Fable se asi těším víc, než na Frostpunk 2. Submit answers. Aha. Submit your votes, OK, tak já si to tam napíšu, Mike Cash, Pavel Mikeš, Czech Republic. Tak, udělal jsem to.